Betlémské zvonění v Betlémské kapli. To je téma tradiční výstavy, která připomíná stará řemesla, adventní a vánoční zvyky. Otevřena bude do 4. ledna 2015. Tuto výstavu pořádáme proto jednak, že mám velice rád Vánoce a celá naše rodina, a protože ukazujeme rádi lidem krásu v prostých věcech a jsme rádi, když sem chodí rodiny a obkreslují si ozdoby, obkreslují si různé nápady a pak si to doma s dětmi dělají, místo aby koukali na televizi, sedí pohromadě a tráví advent tak, jak by se mělo. Letošní výstava je 35. a jako každá výstava je věnovaná něčemu ještě dalšímu a tentokrát je věnovaná zvonům. Bude se tady odlívat zvon. Je to myšlenka přímo zvonaře mistra Michala Votruby z Myslkovic u Tábora, který v loni na výstavu přišel a málem mi dostal infarkt. Pane Lukavec, co kdybychom příští rok na výstavě odlévali zvon, když je věnovaná zvonům? A co kdybychom věnovali ho mistru Janovi Husovi, protože bude mít výročí? Tak to už vůbec jsem se tetelil. A když řekl, že ho pověsíme do zvonice na Betlémské kapli, tak se mi zmocnil infarkt. Ale přežil jsem to. Důležitý je, aby člověk, který se touhletou věcí zabývá, aby se snažil zachovat atmosféru. Protože ty naše výstavy mají možná takový dopad proto, protože tam vystavujeme hlavně atmosféru a náladu a přátelský a nekomerční prostředí. To si myslíme, že dělá naše výstavy tím, co je na ní zajímavé. Chodím sem už několik let pravidelně, nejdřív jako divák, a když zjistili, že jsem tady, tak vždycky mě zavedli tady, někde je také harmonium, tak mě vždycky zavedli k harmonium, abych lidem zahrál a zaspíval koledy, tak to se stávalo několikrát, no a letos mě byla přiřazena tato zvonkohra. Co je na tom zvláštní, že je tady klaviatura, která je vyrobena kovářsky, kovářem, dá se na to krásně hrát, tím, že vlastně vím, které tóny zde jsou, tak jako v klaviatuře u jakéhokoliv klávesového nástroje. Pocházím z Ostravska, bydlím na Šumavě a na Šumavě je prakticky všechno ze dřeva, i krovy se zbíjí dřevěnými hřebíky, ještě do nedávna. No a to mě přivedlo právě k té řezbařině. Ta řezbařina vlastně spočívá v tom, že ten člověk nějakým způsobem musí zvládnout tu techniku té řezby a zároveň musí umět číst v tom dřevu. Jak to dřevo je postavené, jo? Tady třeba je vidět taková nějaká vařečka, je teda z vrbového dřeva. Spousta lidí si myslí, že k řezbě je vhodné jenom lipové dřevo, které je teda samozřejmě velice výhodné a dobré, ale v těch vyšších polohách, jo, jako bydlím třeba já, tam ta lípa moc neroste, nebo v některých polohách vůbec neroste, tak se používá náhražka, to je třeba vrba, vrba jíva, kočička, osika a podobné. To jsou taky měkké dřeviny a dá se s nimi řezat daleko líp než třeba z té lípy.